Dobrý den, páni a dámové. Já vás vítám u nového videa ze hry World of Tanks Blitz. Máme tady založený nový účet, jak si můžete všimnout, a tady na tom účtě bych chtěl točit novou sérii z vodka, která samozřejmě nebude nic jiného než grandění. Teďka ve vodku probíhají Vánoce, takže jsem dostal hnedka jako dárek tento nádherný tank Rudolf, 6. úroveň. A já bych chtěl spíš grandit německé tanky, takže ještě předtím si tady otevřeme balíček, nějaký dárek v shopu, pojď. Tam bude. Nice. Nice. My se můžeme vrhnout rovnou do bitvy. Takže jo, jsme tady, pouštní písky. Tak jo, a můžeme výjíždět. Předem bych se chtěl omluvit, počítač mám nově, takže se prosím nedivte mým výkonům, protože jsem zatím nubák na počítači, jak se říká v dnešní době. A zatím jsem odehrál asi jenom 5 bitev tady na tom počítači, takže fakt nejsem moc velký profík. My už hrajeme se třetíma, OK. Nevadí, první prohraná bitva, ale myslím, že to asi neprohrajeme, dobrý. Takže v tomhle videu asi budeme chtít odemknout novou úroveň tanku, což bude už brzo, takže tady to bude takový kratoučký video do úvodu téhle série. A no, společně s tím tak přichází i, jak bych to řekl, nová éra mého editování, protože máme CapCut na počítači a ten bych řekl, že je lepší, ale asi ne, je to stejně asi jedno. Ale my už můžeme odemknout tenhle tank a máme novou úroveň tanku, nice. Jo, tady můžeme získat to jedna grizzly, to je za odehrané bitvy. OK. A ještě tady máme tohle, kupte tank 3. úrovně. Myslím, že ve vodku bude problém tady ty stání, máme jich i 6-7, ale taky bych chtěl nagrandit tady ty české tanky. Já mám teďka, nevím odkud to mám, ale mám slevu 100% na 8. úrovně a já mám ještě jiný účet soukromý, na kterém už mám nagranděný 10. úroveň českého těžkého, takže tady na tom účtu bych chtěl grandit střední tanky, jiný český tady už nejsou, ale z začátku budeme grandit německý tanky. Tam bychom mohli nagrandit nějakýho Mause tady. To samý proti tady ty slavy a kouknu se, kam ještě můžeme investovat. Tam budeme mít střední, takže bych tady do středních neinvestoval. Tady bych teďka asi půjdeme do středních Hetzer. By the way, tady Panzer 35T a Hetzer tak jsou původem československý tanky, jenom jak Němci nás zabrali, tak hnedka nám vzali naše nápady a použili to ve svůj prospěch, takže tady ve vodku to mají špatně, nebo ne špatně, ale původem to jsou český tanky, ale bojovali na německé straně, což je tak trochu škoda. A já asi... Tak dáme ještě jednu bitvu a uvidíme. Tak jo, vítězství. Zatím máme 100% úspěšnost, bych řekl. Ale ještě bych se rád kouknul do svých statů, předtím než ukončíme tohle bitvu a video. 2000 je nice, ale já potřebuji 24 000. Tak, 300 ZK. A nový typ granátů pod kaliberem. Okay. Ne, na to nechci, to nechci. No jo, no.
Tak jako... Chtějí, abych neměl žádnej. Ne, to fakt nechci, kámo, 50 ne. Kámo, nechci používat tolik, ne. To switchnej. No tak minus Páďo, no. To je hrozný ten tutoriál. V příštím videu můžeme oskoušet nové granáty. Jak si budou dařit oproti těm předchozím. Do komentářů mi určitě napište, jestli mám mít na stíhače nebo na střední tam cestou dál, jestli Hecra, původně československýho, nebo Panzer 4D, nejtypičtější asi tank německý. A pak tam je ještě Gčko, ale to nevadí, my se koukneme do těch statů a máme 100% úspěšnost, nice. Tak, já bych se s váma chtěl rozloučit a asi naschle.